lásky, vítám vás u dnešního videa a dnešní video bude zase takový kecací a tentokrát to jsou oblíbenci za březen. Tak jako první tady mám tenhle ten sprcháč od Dermacolu všemi známé, je to tady tenhle ten, ta irská káva, voní naprosto božsky, je to prostě takový jako, já nevím, to není úplně vůně kávy, je to spíš připomíná nějaký kakao, čokoládu, takovou sladkou vůni, krásnou. Já miluji i vůni kávy, ale tohle mi zrovna kafe jako nepřipomíná. Je to fakt taková vůně čokolády spíš a kaká, než jako úplně kafe. A voní to naprosto krásně, po umytí voní to hezky, tu pokožku to nevysušuje a je to prostě bomba a vydrží to dlouho, je to veliký, má to 250 ml, takže super balení, je taky hezký, není to jako klasický sprcháč, takovej ten, no prostě klasický sprcháč, tady je prostě taková tuba. A je to moc hezký, líbí se mi. Dál tady mám něco docela starého. Mám už to strašně dlouho. Ono je to taky hrozně velikánský, takže mi to asi vydrží ještě do smrti, ale je to naprosto úžasný a je to tady tahleta maska na vlasy od Kalosu, je to tady tahleta latte a já ho používám docela často a nejsem ještě ani v půlce. Jako, je to strašně velikánský, nedá se to snad někdy vypotřebovat, jako skoro litrová maska na vlasy, když to fakt stačí troška. A je to teda s nějakýma mléčnýma proteinama a ty vlasy to úplně božsky vyhladí, krásně se dají rozčesat, vypadají hezký, lesklý. A co na tom miluji úplně nejvíc? No samozřejmě vůni a ta vůně je úplně bezkonkurenční, jako nic na vlasy jsem neměla líp vonícího, než je tahle ta maska, je to buďky. Taky mi to trošičku připomíná nějaký kakao, čokoládu, zase takový hodně sladoučký a voní to naprosto úžasně a mám to teďka v koupelně, já jsem si to používala často, ale stejně jako mám pocit, že to snad asi v životě nevypotřebuju. Dál tady mám suchý šampon a já už jsem měla ten na objem a teď jsem si teda pořídila tenhle ten třešinkovej, který je naprosto nádherný, to je strašně krásný obal. Já mám strašně ráda mentolovou barvu a když jsou na tom ještě ty rozkošný třešinky, tak jako, co si budem povídat, je to naprosto úžasný a nádherný. Vůně je taky krásná, jako úplně mi to nepřipomíná té třešně, to je jako úplně ne. Ale voní nádherně, krásně vlastně tak jako vyčistí, aspoň na pohled. Zase můžete odet díl, prostě si je neumít a vypadají hezky s tím. Jako jo, jsem s ním spokojená a dělá maličko, možná menší objem než ten na objem. Ale jako taky je to pořád dobrý. Další věc na vlasy. Mám tady, tady tenhle ten vosk, je to vosk? Jo, já myslím, že to je vosk na vlasy a je to teda, jo, od Subriny, tady tenhle ten a on naprosto úžasně voní. Víte, že já mám vždycky v oblíbencích věci, které krásně vonějí a nebaví mě používat věci, které nevonějí, takže většinou si vybírám ty, které fakt krásně vonějí a tohle je, já bych to snědla. Je to taková broskvová vůně, ale naprosto hezká, tak ne taková umělá. Taková, tohle je hrozně příjemný. A ty vlasy jsou po něm takový hrozně hezký. A je docela držej, já to teda většinou ráda používám třeba na, když mi třeba někde poletují takhle třeba vlasy, tak já to vždycky třeba, nebo i do lokýnek, ono to krásně tak jako je zafixuje, že nemá to takový, jak to mám říct, teď nemám to slovo, roztřepený, ne, krepatý, že nevypadají krepatě, že třeba když si udělám vlnky, tak se do toho takhle nanesu, takhle to zašmudrchám a oni ty vlnky krásně drží tvar a jsou lesklý a jsou takový zacelený a nejsou takový rozevlátý, takže to s ním krásně drží a já to používám klidně i do rovných vlasů, že drží víc trošku rovný a jsou takový lesklejší, vypadá to s tím hrozně hezky a navíc to krásně voní, takže proč ne? Další věc je krém na ruce a tenhle teda od Chiayi a ten jsem si teďka strašně moc oblíbila, dostala jsem ho teda k Vánocům a tohle je z řady kozí mléko. Tenhle je úžasný, já mám strašně ráda tuhletu řadu, já používám hlavně ten denní krém na obličeji, ten je úplně nejlepší ze všech krémů, co jsem kdy vyzkoušela. Ten mám moc ráda, navíc úžasně voní, tohle voní úplně stejně. Není mastný a přitom ruce krásně hydratuje, že nejsou popraskaný, vysušený,
Já vždycky si ho dám na noc a ráno mám ručičky úplně takový jemňoučký, strašně příjemný. Voní to hezky, voní to moc hezky, takže moc příjemná věc. Jako další věc, tady mám make-up a tenhle je od Astoru Matitude. Je to tady tenhle ten, já myslím, že to není žádná novinka, že už se strašně dlouho prodává, jenom se možná nějak vylepšoval. Ale mně se líbí i to balení, je tam toho klasicky, myslím, 30 ml. To tu nikde nepíšou, jo, 30 ml. Takže klasická velikost make-upu. I tohle je odstín 001 Ivory a ten make-up právě docela hezky hydratuje a je docela pěkně kreje, má docela pěknou barvu pro bledulky. Já vám ukážu, vypadá takhle nevypadá jako nějak světle, on takhle ne, ale když se jako fakt rozblendí, tak musíte víc blendit, já jsem si toho dala teďka moc. Ale jako vidíte, že když se už začne blendit, tak je světlej, je hezky světlej a krásně voní. Ale jako tohle je nejlepší vůně make-upu, jakou jsem kdy prostě zažila. Všechny make-upy mi tak jako smrtěj. Ty od Dermakulu docela pěkně voní, ale ostatní make-upy mi prostě smrtěj, ale tenhle ten voní naprosto krásně. Nevím, jak mám popsat tu vůni, ale je taková svěží, hezká vůně, příjemná. Vidíte, že není nějak oranžovej, já ho teďka nemám na sobě teda, takže vám jako, já vám užívám na něj asi přímo článek, jak vypadá na pleti, jak zakryje a tak. To bude asi lepší napsat přímo článek na něj, stejně se na to chystám, ale je každopádně hrozně suprovej, vidíte, že i když ho nemám úplně suprovej rozetřený, tak nedělá nějaký fleky, hezky se rozblendí, takže ten je bezvadný. Další je tady tuška Narty od eStylu, je to tady tahleta růžovoučka, teďka nevím, jestli to zaostří, protože tam tak, je strašně hezká, je to taková žvejkačková, doslova se jmenuje Bubblegum odstín, je taková fakt růžová, teď ji mám teda na rtech společně s nějakou rutinku, která teda ani moc nebarví, takže ta barva vyloženě jakože na to sedí. Dobře, na rtech ne, možná se to nějak smíchalo, ale je víc taková růžovo-fialková a hrozně hezká. Na rtech právě vypadá pěkně. Má být long lasting, ale já nevím, mě na rtech nikdy nic dlouho nevydrží, takže já třeba, já nevím, já si udám vždycky třeba ráno do práce a až se najím, tak si dám něco jiného na rtech. Takže asi tak, ale je hezká, moc pěkný odstín, takhle na jaro, na leto klidně taky. Mám tu předposlední věc a to je teda knížka, u mě jste znal asi nikdy knížku neviděli a tohle je asi jediná, která mě jakože baví a už jenom kvůli tomu obalu a kvůli autorce jsem si chtěla přečíst a je to teda Girl Online od Zoely. Strašně se mi líbí ta knížka, vypadá hezky i jako postavená na nočním stolečku, vypadá to tak jako útulně, že si hezky čtu takovou pěknou knížku, že jo. Ale i ten příběh mě docela baví, jako je to takový předvídatelný, prostě mladá holka, já tam se zamiluje, blablabla, jo. Prostě je to takový, takový ten klasický dívčí roman, ale je to takový odpočinkový a ráda si to teďka přečtu každý večer, už jsem nějak v půlce, sice jako mám od Vánoc, jo, ale já jsem ji začala číst až, no za dlouho, až po přestěhování. A čtu každý den třeba tak kousíček, někdy se mi třeba ani nechce, takže jsem zatím jenom v půlce. A mám to takovou krásnou založičku, takovou s motýlkem, to je pěkná. A jo, jako baví mě to, uvidím až jak to dopadne, jsem docela zvědavá, jak to teda zakončí. Zatím mě to baví, je to takový odpočinkový na večer, úplně skvělý, napřed před spaním přečíst, super. No a mám tady poslední věc a to je teda paletka. A když už je tady to jaro, já vždycky na jaře vytáhnu svoji Spring paletku od Elfu, která má naprosto krásný, zářivý, takový jarní odstíny, takový teploučký, barevný. Úžas. Takhle vypadá. Konečně vidíte odstíny, jak vypadají v reálu. Haha. Taky jednou. A tady tu fialbu já musím vyzkoušet. Já jsem nikdy snad ani nějak moc nevyzkoušela. A ona je přitom tak strašně hezká. To je hrozně hezký odstín. Já strašně ráda používám, jak vidíte, tady tyhle ty hnědý. A teďka právě jsem začala používat i teďka tady takový ty hořčicový.
třeba na rozblendění a vypadá to taky moc hezky. Tohle třeba přes celý víčko, tady ty jsou moc hezký přes celý víčko a tady tahle ta zelenkavá. S ní se teda chystám asi udělat nějaký tutoriál, je to taková fakt žluto-zelená třpitivá. Já vám zkusím něco svočnout, třeba zrovna tu zelenou. Oni jako tady ty stíny nejsou úplně mega pigmentovaný, to ne. Ale hezky se s nima pracuje. Vidíte, je to taková jako zvláštní, ale taková zase jarní, krásná, travnatá barvička. To je taková velikonoční, tohle je taková velikonoční paletka, protože je nádherně barevná. Je to teda spring paletka, jak jsem říkala. A teď ji používám skoro každý den, ráda vždycky vytáhnu právě zrovna na jaro. Zimě moc použitelná není, ale takhle na jaro je úplně skvělá, nebo na léto klidně, to je jedno. Takže tohle je. No a tohle to už je teda celý video, já doufám, že se vám líbilo, že třeba něco vyzkoušíte zase a že mi do komentářů napíšete, co byly vaše oblíbené věci v březnu. A já se těším zase u dalšího videa, mějte se krásně a zase příště. Ahoj!